Stáří je na Ukrajině velké sociální téma. Počet obyvatel v zemi se snižuje a populace obecně stárne. Tato situace je mimo jiné ovlivněna také odchodem studentů a mladých v produktivním věku za lepší prací a slibnějším životem v zahraničí. Mně těžko se žive, bo já sama duže chvoriju na sachar, maju diabet. Lékařstvo duže dorohé, penzii počty nechvatají. Mnoho seniorů na Ukrajině žije na hranici chudoby. Průměrný měsíční důchod se pohybuje okolo 1500 hřiven, což je asi 1250 korun. Cena potravin je podobná jako u nás. Důchod pokryje jen menší část měsíčních výdajů a staří lidé se pak musí spoléhat na svá políčka či na pomoc sousedů, známých a rodiny. Nejzranitelnější jsou nemocní a opuštění seniori. Právě na ty se zaměřuje program diecézní charity Ostravsko-Opavské Důstojný život. Pomoci může každý, kdo by rád pravidelným příspěvkem zlepšil životní úroveň konkrétnímu člověku. Dobře děkuji těm lidem, kteří mi nepomáhají. Oni znají, co by robili. Více naleznete na adoptujsi.cz.